3, 2, 1, break it down. A teď ta lampa se dělala. Jo, já potřebuju tu vlnu. Cuky, zkus říct IP mineru Petru Pavlovi. Jo, já ho znám, Mates. Jo, já, hele, zítra mu volám. Zítra mu volám, chlape, a říkám mu to instantně. Vůbec, neboj se nic. Neboj se nic. Zítra to bude vědět, chlape. Zítra to bude vědět. To nemě žádný strach. I když tej ty by mohli jako to, chápeš, bobino. Tej ty papírový, ty vole, to máš možná pravdu. To by mohla být dobrá diskokoule, ty vole. To by mohla být dobrá diskokoule. Hlavně to není ani drahý. To ani nevím, kde vemu. Legit ani nevím, kde vemu tohle. Jo, tohle je ta lampa prostě jako na stole. Já bych spíš udělal tej tu jako na stoleček. Jo, já mám úplně, čet, já ty úplně přemýšlím nad tím, jak bude vypadat ložnica, takže... Já tady udělám. Takhle. Takhle. A takhle mi to udělá 6 lamp. Jak vypadají tyhle lampy? Jo, to je celkem v pohodě. To bude do té vody akorát. Tak, ještě pak udělám tu lávovou lampu. A ještě něco jsem chtěl udělat. A to já počkej, to já vemu. Tohle dám si to sem. Jo, na to pak budu potřebovat ale papír a obarvuje se to jak normálně barvivem. Ne, ale naprd, že se to obarvuje klasicky barvivem. Já toho barviva nemám tolik, víš co? Prostě, abych to mohl udělat. Dobře, to nevadí, to vymyslíme potom. Takže tady máme tohle. Teďkon jsem říkal, že potřebuju tak kyblík s lávou. Tak a teď, haha, jak se to kraftilo zase. Vím, že tam byl kyblík s lávou. Ok, iron. Tak uděláme ještě jednu. Já už jsem se lekl, že mi to sežere i ten kyblík, což se nestalo, což je super. Tak, protože tohle dáme, dámy a pánové, do ložnice. Tohle dáme do ložnice. No to jo, Berdíku, ale já to budu chtít dělat jako barevný, víš, protože to má být jako diskokoule, jestli mi rozumíš. Já se pokusím udělat diskokouly. Což bude docela těžký udělat jakoby diskokouly v Minecraftu. Jo, to si nemusíme jít nalhávat. To prostě jako bude těžký udělat diskokouly v Minecraftu. Hlavně budu potřebovat hodně papíru. Hodně papírusu budu potřebovat. Tak, hodně papírusu budu potřebovat. Který nemám. Takže budeme muset udělat... Já přemýšlím, kolik bude potřeba lamp na to, abych udělal jako kouly. Jako disco kouly. Chápete? Ale normálně ji zavěsím asi na moje vemu lano a pověsím ji jak kdyby na lano, jestli mi rozumíte. Jo, že to bude jako vypadat, že to visí na tom laně. Nebo... Ty vole, nebo to dáme na řetěz. Na řetězu by to mohlo vypadat dobře. Ono jako disco kvůli bývá stříbrná, že jo? A ty barvy se od toho odrážejí. Ale tím, že my nemáme barvy, které by se od toho odrážely, tak tam prostě dáme ty hajzlíky. Ty barevné hajzlíky prostě. Který jsou jako za free, oni se dělají úplně jednoduše, jo? To je prostě úplně za free. Nevím, proč jsem ty prolejzal tu česku, když jsem chtěl prostě jenom sugarcane, jako. Ale prostě jsem šel do česky, no. OK. Timing. Jakože dobrý timing. Dobrý timing. To byla docela cinkačka timing. Tak počkej, uděláme si nějaký ten papír. Tak a uděláme nějaký ty světla. Nevím, kolik jich bude potřeba, jo. No, mám jich 11. To nevím, jestli bude stačit. Bobino, z tohohle diskokouly neuděláme. Ale, ježíš. Bobino, ty jsi to úplně že vymyslela. Já vím, že jsi to tak nemyslela. Ale vymyslela jsi to. My je tam dáme prostě na random do vzduchu. My je tam dáme úplně, že jako na random do vzduchu, že tam prostě budou všude jako viset, ale úplně, že na random, jestli chápe. Ježíš, to bude dobrý. To bude dobrý, ty vole. Víš, že srát na diskokouly. Na co ti bude diskokoule? Tohle prostě pověsíme tak jako na random do vzduchu. Ale potřebuji jich teda víc. Potřebuji jich teda jako vodost víc. Jakože vodost víc. Jestli mi rozumíte, jakože... Víc, ale jako vodost víc. Jo, ne jakože jenom víc, ale prostě víc vodost. Jo, chápete mi. Prostě víc jako víc. Dej mi víc, tohle nestačí. Dej mi víc, tohle nestačí. Chceme prostě vodost víc světel. No ale budeme potřebovat hlavně barvy, jako je červená, žlutá, modrá. Takový ty základní barvy, zelenou na tu kámo se můžeme úplně jako vybodnout, jestli mi rozumíte. To je úplně jako...
k ničemu. Jo, ale dáme tam takový ty základní barvy, které se jednoduše schánějí, to za prvý. Já budu mít všechno připravený na video, to je docela mrskačka. To je docela jako mrskačka cinkačka, bych vám chtěl jenom říct. Že to by mohlo být i dobrý jako video, který bude lidi bavit. A který by mohlo být fajn. No tak zdravím, zdravím! Nazdar Majestiku, jak se máme, chlapáku, jak se máme? Jak vám dneska jdu po králíci? Hele, nevím, já jsem dneska docela jako spokovoko, abych řekl pravdu. Jako opravdu jsem jako spokovoko. Já si myslím, že jsme udělali tady na streamu takový jeden krok, který jako zatím vypadá jako dobrý krok. Nevím, jaký na to má názor Bobina, ale mně to přijde jako úplně v pohodě dneska. To přijde jako úplně v klidu, víš, není tady přemodováno, je to takový jako, nevím, přijde mi to v pohodě. Když někdo napíše nějakou kravinu, tak si ho pěkně podám sám a Bobina mu vylízká až potom. No, a je to. Už někdo napsal článek o tom rekordu, nepsal nikdo a to už jsem otravoval i Myška. To už jsem otravoval i Myška, chápeš? No, já jsem se dneska taky moc nevyspal, Majestiku, abych byl upřímný. Já jsem taky moc dneska nespal. Já už jsem byl takovej totiž psychicky zdeptanej, že jsem furt nad něčím přemýšlel a usnul jsem až někdy v 7 ráno třeba. Takže úplně jako pohodička, no. Taková pohodička, takže vydám o tom TikTok, že kde článek. To nevím, jestli projde, chlape, to nevím, jestli projde. To si akorát uděláme, vole, ty. To si akorát, Vojto, uděláme jako, jak se tomu nadává do piče. Enemy zbytečně, jakože zbytečně si uděláme enemy. Ale jinak, Vojto, prej si říkal něco o tom, že nemáš klipy, zkusí projet ten sabaton, a nebo ještě jedna rada, jo, jedna rada. Koukni se na to, co vydal Hydra za video a můžeš, kámo, každý ten jeden klip z toho dát na TikTok. A já jsem legit přemýšlel, že potom ty videa z TikToku budu brát a bude dávat na Reelsy. Takže mi je normálně budeš moc posílat a já je prostě jebnu na Reels. To by mohlo trošku zvednout i aktivitu mýho Instagramu, protože můj Instagram a aktivita moje na Instagramu je taková jako... Já bych se o tom moc nebavil, o mý aktivitě na Instagramu, jo. To bych úplně bych to vynechal. Bo já a moje aktivita na Instagramu je jako... No. No je prostě. Prostě je moje aktivita na Instagramu jako. Zkuste říct, že není, vole. Si skoro tam nic nedávám, takže budeme vydávat i Reelsy prostě, bo už mi z toho jeble. Jsi aktivnější než já, ale já nikoho nezajímám. Nejenom, že já se tím živím, víš, já bych jako měl být aktivní na tom Instagramu. To je ten problém, jako, víš, Vojto. To je jako takový problém. Jo? Že prostě, jako, já se tím živím, já bych, kurva, měl být aktivní na tom Instagramu. No. Kdy bude dobrodružo? Kámo, tak ty si... Ty jsi stejně starý jak já, ne? Ty kokos, že jsi úplně zaspal dobu. Ty jsi úplně zaspal dobu, chlapáku. Čusuky, jsem na streamu poprvé, jak se vede? Jelikož jsi přišel, tak se cítím trošku hůř, ale dobrý. Ha! Vydáváš ještě story? No, jakoby jednou za čas, anebo když je spolupráce. Teda, co? Co? Zaprodaný cuky. Jako právě, že už vydávám jenom spolupráce, no, takže je to takový, že bychom měli začít vydávat ty Reelsy aspoň. No jasně, právě Majestiku, právě, já bych měl jako storky vydávat jako aktivně, nebo storky, aspoň ty Reelsy, vole, a takovýhle píčoviny, a ty Reelsy jako co si budem, ono, pak seš vidět víc na Instagramu, přidá ti to čísla, blablabla, víc peněz a tak dále. A tak dále prostě. To jako si nemusíme nic nalhávat, ale jako... Chápeš. Ty čísla dělají hodně. Ty čísla dělají hodně, tak to je prostě. To jako si ty nemusíme lhát nic, vole, tak to prostě je. Čísla dělají...
Čísla dělají u influencerů hodně, vole, a většině lidem to leze i na mozek, vole, že čím víc čísel mají, tím si myslejí jako, že jsou lepší prostě. Já si teda nemyslím, že jsem lepší, já si myslím, že jsem nejlepší. Jo, v tom je rozdíl trošku. Že já prostě si nemyslím, že jsem lepší, já jsem prostě nejlepší, já vím to. Jo, v tom je ten rozdíl mezi náma. Kámo, já bych nemohl, čede. Kámo, já bych takhle namyšlený, tak mi z toho rupne, jakoby. A to říkám reálně, že by prostě já bych to nedal. Já bych to nedal být namyšlený jako kokot, jakože fakt namyšlený kokot. Já jako jsem namyšlený, ale ne kokot. Nebo teda já jsem kokot, ale ne namyšlený, takhle jsem to chtěl říct. A nebo jsem kokot z myšlení. Teď si nejsem jistý. Toho papíru je prostě, já nevím, jestli tolik světel bude stačit, kurde. Multitalent? A nebo talent multi, kámo. To je prostě, všechno má dvě strany. Chápeš, každá mince má dvě strany prostě. Zamyšlený, taky možnost, majestiku, taky možnost. Multivitamin, bobino a dost. Ty nemáš právo ani mluvit. Modrý barvivo se dělá z lapisu. Dobré, takže máme modrý barvivo, červený barvivo, potřebujeme žlutý barvivo. To je z té kytky hloupý, že jenom. Prdele, jak získám žlutý barvivo, čet? To je bouračka. Ha, mám jedno. To je skoro dobrý, čet, mám jedno žlutý barvivo. To je cinkačka. To je cinkačka docela. Zkusil bych natěžit čmouly a na žlutý mimo. Kámo, ty nežiješ v pohádce. Máma tě lhala, když řekla, že všechno je o kráse, vole. Tak jsem ti to nandal teď. Žlutý barvivo. Mám oranžovou. Oranžová, dobrá. Hnědou nechci, ty vole, ta jako hnědá se nehodí na parketoš. Hlavně, že mám žlutou vlnu, ty kokos, ale žlutou barvu. Prdele, vole. No, žlutá vlna je, žlutá barva není. Tak jdem na kytičky, čere. Počkej, to mi chceš říct, že Elza neexistuje a ty ses do ní zamiloval, viď? Průser, vole, bouračka. To je bouranec. Takže Ježíšek neexistuje. Ale Ježíšek existuje, to není smyšlená postava, že jo? To není smyšlená postava, Ježíšek existuje, prosím tebe. Jo. Nebo teda teď už je mrtvej, ale jako chápeš. Narodil se jednou. No. Nebude lepší bon milovat zem. Já tam mám tu zem modrou, takže to by moc neprošlo. Ale ani nevím, jestli mám dost bon milů. Ser na to, prostě se projdem. Tu kdybyš do papírnictví, tam najdeš žlutou. No jo, ale nenajdeš tam papír, třeba v papírnictví jsem zjistil. Že jako půlka papírnictví nemá ani papíry, ty vole, no. To je pak bouračka. To je pak bouračka, když skáníte papír, tak vás napadne, že to bych mohl jít do papírnictví, víš. A oni vám řeknou, Ježíš, my se vám omlouváme, ale my tady jako papírnictví, papír, neblbněte. Kámo, ta loď, co je před branou, ta je úplně zbytečný dávat do provozu, ta je jako úplně k ničemu. Hele, světle modrá, ale já mám modrou, nepotřebuji světle modrou. Tak, ale ty barvičky využijem i co nejvíc lampionů, protože lampiony dobrý prostě. Co je tamhle to? To nic, to mě k ničemu. Já potřebuji ale do nějakého lesa, kurde. Horázku, ta loď, jako na co jí dávat do provozu, víš co? Na co?
Jinak nevím proč, Bobino, ale přijde mi, že jsem dneska nějaký veselejší, ty vole. A nevím, čím to je. Možná tím, že jsem vyřešil jeden nebo jednu z věcí. Jak vypadá, vypadá Al Ježíšek? Nevím, si ho najde na Google, ne? Ty kokos, normálně, že dej vyhledáváč. Chápeš. Počítej, lásko má s tím. K nohám ti dám. Ty vole, tady není žádná kytka, jako jo. Kam jsem to vlez, do prdele. Mám, že tady je miliony šneků, jako. Hej, čet, mě něco napadlo. Víte, jak jsou ty barevný ty? Ty vole, co vám je? Na to peču to uděláme z vlny klasicky. Já přemýšlím, že jestli když to vemu, jakou to veme barvou? Tady to má Silk Touch nebo nemá Silk Touch? To má Fortune, takže ten druhý potřebu. Čau, kluci, čau. Mě zajímá, reálně, jakou si to nechá barvu, víš co? Jestli to bude jako fungovat... Prdele, vole. Tamhle to natěžíme, tady. Jestli to bude prostě uchovávat tu barvu, jakou to má, nebo jestli to bude podle toho místa, kde to je. Jestli mi rozumíte. Počkej, nestřílej. Nestřílej, jsem řekl. Proč jsem vyhodil ten grupáč, ty vole? A dost, ti říkám, že ty se uklidníš. Když ty máš zrovna tu vlajku. Počkej. Dobrý, tak tam zůstaň. Tebe můžu zabít. Tak, ale tohle, jako jestli to mění barvu, nebo dává barvu podle toho, kde to je. No to dává, no tak to dává. Tak tohle tam položíme na zem, že jo. To bude pecka, čet. To bude stokrát lepší, než využívat nějakou vlnu. A využijeme prostě rovnou ten, že jo. Ježíš, to je úplně parket jak vyšitej, čet. Tak počkej, co nepotřebuju? Oči. Na co mi jsou oči? To bude parket jak vyšitej, jako to bude úplně super. To bude úplně super, jako. A nebo tam podlahu dáme celou tejtím. To bychom mohli, ale nevím, kolik jich budu přibližně potřebovat. To je docela bouračka. Víš, jakože tam uděláme celou tu podlahu tejtím. Což bude super. Já přemýšlím, kolik jich budu potřebovat, jako. Kolik tak těch bloků bude potřeba? Ale tohle bude super za mě. Tohle se tam úplně že bude hodit, chápete? Tohle se fakt bude hodit, chat, ani nevíte jak. Ty krystaly, nevím, jestli budou držet na random někde, nebo ne. To zjistíme ale. Ale na to, že jsem jako hledal žlutou barvu, a nakonec teď těžím celou jeskyni, tak dobrý. A to je teď na tom modu prostě, nebo teď na těch modech prostě super, že vy vlastně scháníte jednu věc, najdete jinou, která se vám taky hodí prostě. To mě úplně na tom baví. Ale tohle, to není duhový už. To už je bouračka. Počkej. Je! Vás taky potřebuju. No a teď místo čeho zase? Místo čeho jako? Kyblík. Sorry jako. V lese byl a už tam nepůjdu. Nikde jsem nezažil takhle ukrutnou nudu. Ty kokos, čet, tak to bude jízda ale. To bude jízda.
Bude nejlepší bar normálně, co jste kdy viděli. Taky byste tam pak chtěli, uvidíte. To bude mrskačka, cinkačka. Protože oni docela i svítí jako ty parchanti. Kosti vyhodné. Já jsem je neviděl, oni tam určitě nebyli, určitě mi lžeš. Ale tohle bude jako pecka, plus ještě k tomu tam budou lítat ty. No tak to bude mrskačka, čecinkačka jako. To bude jako úplně skvělý podle mě. Bude stokrát lepší jak nějaká diskokoule jako. Tak už mám plno. Rody, fakt chodit neměl bys. Dneska jsem v lese byl a už tam nepůjdu. Nikde jsem nezažil takhle ukrutnou nudu. Tak. Tohle se tam tak bude hodit, chat. Tak se to tam bude hodit. Že vám šibne. Jak se do lesa volá, tak se z něj ozývá. Taky mě lese, já mám radši obývat. To bude jako, tohle bude klub chat, tohle bude Myška Muška Mickey Mouse, jakoby, bych vám jenom chtěl říct. To bude Mickeyho klubík. Nená jsem v lese byl, tam nebudu, nikde jsem nezajel. Tak ukrutnou nudu. Ha. Jak to hezky cinká, ale to je cinkačka, čet. To je cinkačka tohle prostě. To je prostě cinkačka. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Prčic, já nemůžu sprintovat. Tak já doufám, že toho mám dost a že mi to bude stačit. Pokud ne, tak to budeme muset nějak vymyslet. Dobrý, stihl jsem ho zabít dřív, než stihl ublížit on mě. Dobrý, jsme venku. Ale my ještě potřebujeme ty žlutý kytky jako. Cuky, víš o Marvexovo serveru? Nevím. Já potřebuji najít nějaký žlutý kytky. Asi se vrátíme home, čere. Bo jako já sebou nemám žádný jídlo. Jo. Takže ta cesta docela bude jako náročná. Jdu aspoň směr home. Jdu dobrý. No a na kytky budeme muset jiným směrem teda. To se mi hrozně čůra, tak proč nejdeš, lásko? Víš, že se můžeš jít jako normálně vyčůrat, jo? Že to jako zakázaný, jo vlastně ty to máš zakázaný od doktora, jsem zapomněl. Na lice je jako... No jako bažanta, ty vole, to by si mohla sehnat, no a mě taky. Proč třeba nejde ze zlata udělat jako žlutou barvu?
Já fakt nemám u sebe nic jako k jídlu. Tady. Ježíš, tak teď jsem se asi posral, čet. Karel bouchla dveřma, ty vole. Já si myslím, že ty zombíci mě doženou, jako bych chtěl jenom říct. Taková moje... Meloun. Dobrý, ať aspoň stihnu dojít home. Ty tam máš petek málo? No já jsem si je uklidil právě už. Já už tady mám bobino, normálně jsem si je poklidil. Ač je to k nevíře. Ale ono jako, víš co, nejhorší je, že já za jeden den tady mám jednu petku. Což znamená, že jakmile prostě týden streamuju, tak tady mám 7 petek, že jo. To je prostě úplně jako insane, no. To znám, taky se mi to tu hromadí. No já už to teď mám jakoby připravený na to, že to jenom odvezu, víš, že už jsem si to fakt jako tady zase poklidil a už to mám prostě ready v pytli na to, že to tady odvezu. Akorát prostě to musím odvíst, no dneska jsme posílali balíky. Dneska jsme posílali balíky, takže to bylo takový jako ha, chápeš? Prostě odvezli jsme balíky tady pro lidi. To už v životě neudělám. Ty rostou jenom ty červený, to mi ani neříkej. Já potřebuju žlutou, ale... Ty prostě rostou jenom... Hej, jedno, nepotřebujeme žlutou, máme oranžovou. Máme oranžovou. No, ty prostě roste jenom červená a oranžová, no. Tak to nic. Tak. Co já potřebuji udělat? Dát nějaký sklo jinam prostě. Velký ambice. A nebo si prostě poslat dopis na spawn. A nebo ne. Já si to místo udělám. Já tady někde schovám to sklo. Tak kde já mám písek? Písek tady. Tak, tu si pikl nepotřebuju. To dám do kompostru. Tak, teď se mi teda uvolnilo trošku místa, jo. Takže, vezmu tohle. To se mi tam zase nevejde. To ti šibe. Tak on je to teda hlavně teď kvůli těm barvám, jo. Ale my ty barvy teď využijem. Nebo teda můžeme nejdřív udělat ty papíry ještě. Tak další ty 20. To už je docela dost. Ještě se podívám, jestli tam máme další. Nevyrostlo. OK, takže to je zbytečný, takže zatím prostě uděláme žlutej.
Tak, zelený. Červený. Modrej. Já si myslím, že by jich tolik mohlo stačit. Jo, teďko akorát uklidíme ty barvy. Tak. Takže tady máme prostě lampiony. Jako ještě to bude chtít ty žlutý, no prostě. Takže půjdeme ještě najít žlutý, ale já si musím tady sebrat nějaký mrkve. Je to vždycky nejlepší, že stačí jedna řada tejta. A mám mrkví jako požehnaně. Tak, teď kterým směrem bych se mohl vydat, abych našel nějaký kitky jako. Tamhle. Tamhle, jak je ta vesnice. Tam budou žlutý kitky, takže takhle šikmo dozadu. No to je super. No to je super. Ty nějaký není náhodou žlutý barvivo. Není, ale zkusil jsem. Hlavně, že mám tu žlutou vlnu prostě. Já mám milion žlutý vlny, protože byla potřeba, že jo. Ale žlutý barvivo, to už je problém. Ty krása, ale ten pozemek tady máme hodně velký, čere. Jakože hodně, hodně velký. Tak a musíme jít šikmo doprava. Tam by mohly být nějaký kytky. OK. Tamhle jsou už červený kytky. Ale my potřebujeme žlutý. Nejlepší je kouřit a přitom tak být kouřený. Tak jsem se asi posral. Sire Cukísku, nechci být nijako vlezlý, ale z neznámého důvodu mám dojem, že jste na mě skoro až zapomněl. Mistře primáte, nevím z čeho jste nabyl takového dojmu, že bych na to třeba i zapomněl, ale máte pravdu. No? Ale nevím, proč jste nabyl takového dojmu. Ale děkuju za 69 korun. No a... A když je to je? Já se jdu rovnou podívat, čet. Já bych na to neodpověděl už nikdy, ty vole. Tak počkej, kde je cocko, kurde. Čili, víte, kolik já tady mám Discordu? Už to tady hledám, ale pozor, to už je... Jste tak dobrý, ukáž oznámení. Jo. Tak počkej. 24. Kámo, to po mně nemůžete chtít takhle dopředu. Primáte, to nemůžete po mně chtít takhle dopředu. Jako dám ti tam fajfku. Jo, dám ti tam fajfku. Ale kámo. Ty mi to řekneš měsíc, no tak to je úplně žeboučka. To je úplně žeboučka, ale dík, že jsi napsal, chlape. Dík, že jsi napsal, bo já jsem úplný opičák. A, žlutá kytka, čet!
Ty pišťalo, hele, žlutá kytka. Ledem. Ale už jsem ti tam dal fajfku. Ale tam je problém v tom, že... Já si to teď asi budu muset napsat, chlape. Já jsem si musel koupit kvůli tomu tabuli, abych na ty věci nezapomínal. Takže já si to tady normálně poznamenám, chlape. Normálně, abys neřekl. Hele, normálně teď si beru fixu. A 24. v 7. Ne, 24. Takže. 20.4. Mám to napsaný. Primáte, jelikož jsi byl tak ochotnej, jo. A dokonce jsi mi i rovnou poslal prachy. Jo, takže jsi mi rovnou vlastně poslal výplatu. Jo, děkuju za výplatu. Děkuju za výplatu, cením si toho a jsem rád, že se mnou, jako když to řeknu blbě, bavíte víc jak s ostatníma, protože musíte, bo jsem úplně neschopnej. Takže velice děkuju. Velice děkuju. A dokonce jsem si to i napsal. Kámo, já bych ale potřeboval ty žlutý kytky a ne ty červený. Žlutá kytka. Nemám bone meal, vole, drž hubu, deltíku. Nevzal jsem si sebou bone meal, prostě. A co jako? A co jako, že jsem si ho sebou nevzal? No a... Prostě. Uklidni se, jo? Neříkej mi, co mám dělat, vole. Píči, že bone mealu si hlínu, vole. A kde mám jako si ten bone meal, ty blbče? Motýl ale. Čet, sorry. Srad na barvy. Dobré, už jsem ho vypl, v pořádku, čet. Pardon, ale prostě já nevím, proč ty motýly mě úplně deprimujou. Kámo, ty jsou asi fialový, růžový. Je milion kytek. Ale žlutý sežral pes, prostě mi přijde. No, a ještě k tomu mám jenom 3. Žlutý prostě sežral pes. Ty vole, no tak to je bouračka. Bílá nebo šedivá, teda tam je úplně k prdu. To je pokácený strom. A proč si je prostě neuděláš? Jako co, bone meal, nemám kosti! Ty přestaň. Kámo, neříkej mi, že tamhle budou jenom fialový kraviny. Tamhle vesnice, 200 bloků. No to si, kůřte, je to celý fialový. Au. Tak pavouku, sorry no. Ty prostě není žlutá. Tady je ta vesnice jako jo. Tady je vesnice. Super. Cením vesnici. A máte ty kytky. Ty vole. Spider jockey, ty vole. Tak to je cinkačka, chlape. Double. Kostičky, to víš, že jo. Už máme kosti. Kámo, ty by mohli mít bone mealy, ne? Dej ty hajzlové. Co mu je? Co ti je? Kámo, ten byl nějaký až moc happy, ne? Viděli jste ho? Jak si to metelil? Oh, žlutá! Hele, no vidíš.
Tak a vezmu si jablíčka na cestu. Já vlastně nepotřebuji, když já mám jídla dost. No. No a teď kde se tamhle je aha, to je moře. Kde se to spawnovaly ty žlutý kytky? Kde se to spawnovaly? Já potřebuji nejdřív zjistit, kde se spawnovaly ty žlutý kytky, že jo? Nebudu tady... Tamhle je portál. Ale nebudu tady bone mealovat zem, když nevím, jestli se tady ty kytky spawnou. Chápeš? A kde jsou ty kosti jako? Vojebali mě. Byl jsem ojebán. Normálně mě okradli o moje kosti. Kde umřel ten skeleton, který ho jsem zabil po cestě? Co je tohle za velký barák? Dobrý den. Milionáři. Teď jsem ukradl žlutou kytku. To je sice pěkný. Aspoň 8 žlutých kytek, kámo. 8. To je všechno, co potřebuji. 8. Tak, jsem mu to jenom řekl, aby věděl. Osm. Nic, dobře, tak naschle. Dobrý den, nemáte žlutou kytku, šefe? Ne, tak nic, naschle. Ty drž hubu, kočko. Oh, žlutá kytka. Haha, žlutá kytka, červený trny, žlutá kytka, červený trny, žlutá kytka, červený trny, žlutá kytka, červený trny. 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 Není. Jak to mám poznat, když jsem barvoslepej? Kámo, ten pavouk, který skáče, jak ale pometlo. Co ti je? Já spíš skeletony bych teď, jako já je normálně nemám moc v lásce. Tam je další vesnice, kámo. Nazár. Chlapi, potřebuji žlutou kytku červený trny. Žlutou kytku červený trny. Žlutou kytku s červenými trny. Ty ale... Tak z tebe toho kolik padlo? Tam jsou žlutý kytky červený trny! A nepotřebuji ani vás už. Už jste mi úplně k ničemu. Hlavně, že jsem vás teď našel. Teď, když jsem našel žlutou kytku červený trny. Nazár. Čau kluci, jak je? Dobrý, já jenom procházím, pohodě. Koukejte, kolik jich tam mají. Teď ty vesničení si je ty prostě schovávali pro sebe. A já jim je teď prostě jako uloupím, hele. Jedna, dva, bum bum. Cink cink, bum bum. Cink cink. Pohoda, pohoda, co blbnete? Žádnej stres, chat. No hele, já si myslím, že tolik už mi stačí, čet, jakoby žlutý barvy. Tohle je prostě žlutá vesnice, koukejte, kolik je to jinak najednou kytek. No. Tak, dobré, a teď směrem home zase. Tak a kde já jsem? Jo, takže se prostě otočím, přesně že takhle, a jdu domů. Tak let's go. Máš něco proti korejským koloniím? Počkej. Jakoby to, že mají žlutý kytky, znamená, že jsou z Koreji. To jsem nevěděl třeba, děkuju. Děkuju, že jsi mi to řekl. Že v Koreji jsou žlutý kytky. Lagi, lagi, lagi! To není fair. Kámo, pták, vidíte ho? Aha, teď už ho nevidíte. Vidíte? A teď už ne. No a zbyl tady poslední, čede. Tak. Tak jsme se podívali na pta...
Nedořekl jsem to. Nemáte nárok, já to totiž nedořek. Nedořekl, čere. Je. Dostali od deště, blbec. Tak počkejte, jdu dobře vůbec. Nejdu. Tak ještě potřebuju tady vzít ty sugarcane rovnou, když už tady jsem. Tak, dobrý den, pane sugarcane. Děkuji. Dobrý den, pane sugarcane. Děkuji. Děkuji. Tak a mám jít tudy. Kámo, ta světluška nemaj svítila. To je neuvěřitelné. Kdybyste to nevěděli, chat, světlušky svítí. Mě třeba štve, že mám sice ten vodní batoh, ale jako jestli mi rozumíte, tak spíš nefunguje, než aby fungoval. Už je tamhle můj hrad? Ne, proto ještě ne. Sakra, proč... Proč jsem nešel třeba tudy? Tady je těch kytek dost, mi přijde jako. Kde je ten můj ostrov? Hej, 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 šéfe. Jo, teďkon. Přes jeden a jsme tam. Jo, ale my teď s tím batohem bychom úplně v klidu mohli normálně vzít ten chrám jeden, že jo? A nabrat tam ty sea lanterny. To bychom mohli chat udělat zítra a pozítří bych z toho mohl natočit to video, jak děláme ten interiér. Ježíš, to je tak... Cuky, ty seš tak chytrej. Ale tady něco pod tou vodou bylo, se mi zdálo. Jako chrám to nebyl, ale něco tady bylo. Jo, to je taková ta... Kápu. Nechceš udělat další sabaton, chybí mi. Kuky, prosím tebe. Já streamuju furt, stačí sem chodit. Já si myslím, že všichni potřebují odpočinout a já jsem měl teď docela psychik normálně tlaky z toho, jak to skončilo, věř mi. Asi mu chybí ten čas, co si měl nad hlavou. Já si ho tam můžu dát zpátky, že jo? Jenom aby to tam jako, víš, utíkalo ten čas. Jako ten čas, co si budem... Ten čas nad hlavou zvyšoval sledovanost. Chápeš? Takže tam dáte jenom prostě random čas, třeba stopky nějaký. Víš co? Nějaký stopky prostě, tam najebat. Tak to zvýší sledovanost, že jo? 300 IQ, ty vole. 300 IQ prostě. Já ti dám takový sabaton, že ti bude zle. Tak Bobino, kdy znova? Příští rok znova? Příští rok si to zopáknem zase? No jako klidně můžem, Vojto. Klidně můžem. Klidně to můžeme rozjet jako už, víš co, zítra nebo tak.
No hele, Elias V, ono jako, víš co, ty to ceníš, kolik jsem dal hodin, ale pak jsou ty lidi, kteří píšou, že měl nejdelší stream Mixako, který měl o půlku méně hodin než já, jo, takže to je mi pak smutno. Víš, to je mi pak smutno, když jako slyším, že pff, a co jako Mixako, ten měl víc, chápeš, a já si říkám jako, děkuju no, takže já jsem tady seděl o půlku víc hodin jako zbytečně. Ty vole, ty tady zasču mě jenom na hokej, ty stream vůbec nezajímá, rozumíš? Tak my budeme muset počkat, aby tady vyrostly ty sugar cane, jakoby. Protože jinak to bude bouračka. Hele, mám bone meal. Proč nejde bone mealovat sugar cane? Čet, proč nefunguje sugar cane jakoby? Proč to nefunguje prostě na sugar cane? To je v prdeli. Ale jako pár papíru zase z toho udělám, ale to je prostě jako třeba na dvě lampy, chápeš? Na tři, dobře. Protože to roste tak rychle, že to je waste. Vidíš? Neroste! Neroste. Věř mi, že bych to radši zwastil. My se ty dny mixujou dohromady, jak nemusím vstávat. To znám, no, bobino. Ale já jsem to takhle měl, i když jsem chodil do práce třeba. Že už jsem prostě nevěděl jakoby, co je za den. Rozumíš mi? Že už jsem prostě ani nevěděl jako, co je za den. Už jsem měl jenom naučený krátkej, dlouhej a prostě ty třeba v tom dlouhým týdnu, to pro mě byl jako víkend. Chápeš, že já měl volnou středu, čtvrtek. A já jsem říkal, a víkend dneska začíná, víš. Oni, jak začíná víkend? No, takže já jsem to měl spíš jako takhle přehozený, že pro mě třeba i středa, čtvrtek byl víkend. A on je vyslyší, yeah. Bůh ví, že chci umřít vedle tebe. Musíme počkat, až nám tady vyrostou sugarcane, jakoby. Že ty schody, co jdou z nebe. Já poznám, že je víkend jen proto, že máti dělá kravál. Moje přítelkyně dělá kravál furt. Jo, takže... Jako já jsem zrovna dneska, že jo, jsem řešil s Bobinou prostě nějaký věci, jo. A já jdu za Karlem a říkám jí, ty vole, ta Bobina není normální. Jo, ta Bobina prostě není normální. Ona nám, že hej, proč není ta Bobina normální? Jo. A chat. Ona i na Discordu, ty kokot, píše emotikony. Jakože takový ty animovaný emotikony prostě. Ona to nemůže napsat jak normální člověk. Ale ona všude cpe ty animované emotikony. Ona už je normálně, že degenerovaná z Twitche.
A prostě všude animovaný emotikon. To je hrozná nemoc. To je hrozná nemoc jako. No tak počkej, to byste se ale měli léčit. To je prostě v prdeli. Tak zkusíme vykrást Davíka, jestli to je něco. Tak ale Davíku. Takhle dlouhý to nikdo nemá. Jenom já. Cuky psal ti e-mail asi si. Nebudu se ptát, jaký asi si, kámo, vůbec. Ani to neskoušej. Nevím, jaký asi si, vole, nevím, jaký asi si. A ani mě to nezajímá, jaký ten asi si byl. Ne, Evle. Ne, nedokončuj to. To bude asi si kokot. Něco, ne vůbec, vole. To je mi úplně jasný, že to bude zase nějaký, to bude úplně, že... Takhle dlouhý to nikdo nemá. Jenom já. Asi si kokot ext. Já jsem to věděl. Já jsem to věděl, že jsi asi kokot. Ale ty nejsi asi kokot. Ty jsi určitě kokot. Určitě jsi kokot. Tak, děkuji, nashledanou. Loučím se, posílám šáteček. Sorry, chat, mě se hrozně dlouho chtělo chcát, tak jsem využil situace. Mně se hrozně chtělo chcát, tak jsem využil situace. Ach jo. Tak. Aha. Já mám torčky dobrý. Tak, ale zkus říct, Vojto, že to nebylo dobrý. Zkus říct, že to nebylo dobrý. Já jsem si uvědomil, že jsem asi na to asi si měl odpovědět. Jaký asi si, ty vole, chápeš? Já vím, mohl jsem to udělat trošku vtipnější. Mohl jsem. A příště udělám, takže sorry jako. Sorry jako, udělám to vtipnější příště. Tak ještě ty mám 5 těch. Ale tohle je dobrý, já jsem doufal v to, že ti to aspoň udělám trošku funny, ale... Uděláme světle modrou, chat. Světle modrá je pěkná. Pum. Žádný starosti, necháme vlajky vlát. Chci jenom další ráno, kdy na tebe se podívá. A ty se usmíváš, má lásko, ten moment nejsem sám. No protože mě to, Vojto, došlo až později, že jo, že jsi říkal, že nemáš TikToky. A zrovna Evil poslal takovýhle jakože haha joke, chápeš? Tady jsem fakt tušil, že to bude asi si kokot. Chápeš? Tak jako když jsem to posral, tak jsem to musel aspoň trošku savenout, rozumíš? Tak, jdeme vodní z věci do čestky. Protože si myslím, že už máme všechno. Ty vole, ale dobře jsem to Evilovi vyvrátil, že? No jako, hele, legit se stačí prostě podívat akorát na to video, že jo, co vydal Hydra. To ti hrozně jako usnadní čas, budeš tam mít jako takový to fakt jako nejlepší, víš co. Teď už nic nepošle. No, Evil je dobrý, vole. Evil je dobrý právě. Ale jako, co si budem, otočil jsem to docela proti němu, to mohlo být nepříjemný. To mohlo být docela jako nepříjemný, no. To je jako, jestli, já nevím, Vojto, viděl jsi Simpsonovi, jako, jak tam volá většinou, že jo, Bart tomu Vočkovi a říká mu takový ty haha humory. Jakože olí, znusy nudle a tak.
No tak takhle, že ho tam volal Homer Vočkovi. A říká mu, mohu mluvit s panem Dementem? Křestním jménem ty jsi? A ten Vočko na něj, ty jsi Dement? Chápeš? Prostě, ty jsi Dement? To je jako trošku lepší. To se potom taky obrátilo proti volajícímu takzvaně. To se taky trošku obrátilo proti Homerovi, tak tohle bylo docela podobný, no. Tohle bylo jako docela podobný. Ty vole, já se potřebuju voholit, chat. Jsem za zarostlej, jak... Vladine, musíš napsat vykřikník subs. Ale zkoušíš to hezky, chlape. Zkoušíš to hezky. Ty vole, Bobina už se těšila na to, že na potřetí to trefí, chudák. Měj se, Vojto, čus. Bylo tady přes 5k subs. Kámo, to už je 2 měsíce dozadu, chlape. To už je 2 měsíce dozadu, ty vole. Kde žiješ, ty vole? Kde žiješ, chlape? Už dávno není leden, co čekáš? Co čekáš, chlapáku? Už dávno není leden. Už se dávno nejede sabaton, chápeš? Lidi nemají důvod posílat. To bych se tady musel začít slíkat za prachy, nebo si očuchávat zadky, nebo chcát na postel, nebo jezdit 120 po městě. Rozumíš? Tak, lásko. Lásko. A tak to bylo, Vladine, protože tady byl sabaton, že jo? A jako, chápeš, takhle to funguje, když udělá nějaký streamer nějakou akci, kde za suby se něco děje, tak je jasný, že těch subů bude víc, že jo? Jo, nebo když máš nějaký karitativní stream a takovýhle pičoviny, vždycky se to zvedá, jakoby, zvedá nějakýma akcema. Což já jsem většinou nudná píča, takže... Takže u mě je to docela těžké, no. Chápu, nagiftované, to je jasný, ale dlouhodobě to není moc udržitelný. No tak ale s tím se počítá, víš co, tam šlo jenom o to, že se to vůbec jako podařilo. Protože v tu chvíli jsme byli druhej jakoby nejvíc sabovaný kanál na Twitchi, co se týká CZSK. Což jako za mě byl velký úspěch. Chápeš, já jsem si splnil takový cíle, který jsem jako ani nečekal, že vůbec jako splníme, což za mě to byl jako velký klobouček dolů, dali jsme nejdelší CZSK sabaton, dali jsme druhý nejsabovanější kanál v tu chvíli, což já jsem byl úplně spoko, abych ti řekl pravdu. Takže jako já jsem happy tak nebo tak. No tak, lásko. Jo, počkej, teď to dáme do té druhé bedny. Teď to bude bedna na ten parkeť už spíš. Tak, ještě potřebujeme tohle. Tak, teď tam najebem tohle. Tak a teď to přijde. Tr. To by mělo být všechno. Tak. Měl bych to mít připravený. Jasný, já bych si hned za vydělaný peníze koupil nový traktor.
Já si budu kupovat solární panely, jako mě je traktor k hovnu. Vladine, mě je traktor k hovnu, vole. Jo. Ale mohl bych si třeba za 20 000 koupit takovou tu sekačku do těch. Jak se tomu nadává? Ona je, kámo, sekačka ne na dálkový ovládání, nebo jako ona je i na dálkový ovládání, ale ona je do terénu. Víš, takže ti poseká trávu v terénu a jezdí prostě do terénu. To já bych potřeboval tady, ty vole. Nechceš ještě zkusit ty barovky? Rozalin, to jsi mi nemohla říct, když jsem byl tam, ty vole. Máš štěstí. Máš jediný štěstí, Rozalin. Jediný štěstí, vole. Že tady mám vlnu. Jinak bych byl fakt smutnej. Prdele, jsem na ně úplně zapomněl, vole. Jako teď ty jsou teda žlutý, ale to nevadí. Já to chci jenom otestovat. To je podle mě moc vysoký. To je podle mě moc vysoký. To by se spíš muselo udělat. Tak ono ty barovky se můžou udělat jenom jako takhle, že se tam prostě položej. Protože když to tak vemeš, jo, já ti to hned vysvětlím. Ono, tohle třeba bude jako bar, jo. Teď to bude jako bar. Uvidí se, jak je to vysoký prostě, jo. Takže tam dáme normálně tejty jenom bobany možná. To půjde v pohodě. Jak to vypadá se zakázkama na stavbu na miner? Hele, Bigeho už mám komplet, ale tam čekám akorát na Bigeho. A Matyho, to je bouračka jak prase, do toho se mi vůbec nechce upřímně, do toho jsem se ještě ani nepustil. Protože to je hrozný projekt. To jako, to říkám rovnou, do toho se mi vůbec nechce. Ani nevím, co chce Maty, kámo, o tom, ani mi nemluv o tom. Ale mě teď mě něco napadlo. No to Bigeho jsem zvědav, no to už mám hotový prostě, to už mám komplet, to... Nebo takhle, mám to komplet zatím bez výtahu, protože já potřebuji, aby se nejdřív postavila ta stavba, abych tam potom mohl postavit ten výtah, že jo? Jo, jenomže prostě, no, tam je problém. Tam je problém, že Big je na dovolený. Rozumíš, to jsou ty bohatý youtubeři, ty vole. Ty si furt jezdí na dovolenou a já pak nemůžu dokončit svoje video, protože nemám toho člověka na to video, no. No, ale tady to už mám vymyšlený, to už je prakticky jako hotový, ale ten Maty, ty vole, no, to je problém, to je bouračka jak prase. To je jako bouračka jako prase tady. Já tady mám vymyšlený, co bych tady dal, jo, protože on tady má takhle sloupy a nemáte jim moc dobrý osvětlení. Jo, a já bych normálně takhle mezi dal takový, no, tady bych to taky udělal. Ale my potřebujeme na zdi nějaký... On chtěl prostě nějaký věci.
tam přidělat. Potom nějaký tady okolí. To je hrozně taková specifická zakázka, ty kokos. Já to tady mám možná sepsaný. No, to je bigé. Tak ani už nevím, kde to mám sepsaný. Vstup 15 diabloků. Tak to je blázen. No, já přemýšlím. Já přemýšlím, co bychom se mohli dát. Potom nějaký vzor strop, potom nějaký vzor podlaha. Jo. Ale tohle je prostě bouračka, já nevím jako co dát na ty stěny, že jo. Já bych spíš potřeboval takový ty... Něco takovýhleho, aby se ty... To je lodestone. Jo, to dbro, no. Chtěl to ve stylu hvězdný brány, no, ale já nevím jako... Protože to místo, který popisoval. To je jako, to bude hrozný bordel prostě. No to bude bouračka, protože to je prostě, to tady není nic jako co by mělo, já si asi na to sednu s Kelem, zkusím se ho zeptat o pomoc a dám mu z toho nějaký procenta, jestli mi rozumíte. Chápete, počkejte. Hnědou nebo šedou barvou by to mělo sedět. To je v prdeli. Jakáže je? Šedou nebo hnědou? Jít a hledat Eldorado. To bude bouračka. Tohle bude hrozná bouračka. Tohle bude šílenost. Tam je blbý, že on to chce do stylu hvězdný brány, ale jediný, co má v sobě prostě... Jako nějaký pattern, jo. To, co má v sobě nějaký pattern, tak jsou prostě bloky, které jsou bez barvy. Chápete? Že já prostě neudělám oranžový blok. Tam nevyskočím, kurde. Počkejte, já mu to tady trošku jako, já chci něco zkusit. No. Vy z té terakoty neuděláte vůbec nic.
Ha! Vin! Vin! Počkejte, já se jenom na něco podívám. Já to jenom vyběhnu. Ale asi jsme našli vin. Všede. Winner, winner, chicken dinner, jo? Sledujte. Ne, to se nechtěl. To je jedno, ty mám kreativ, ale. Jak se portnu na spawn? Jo, já jsem pod zemí. Super. Já jenom doufám, že kopu nahoru a ne dolů. Dobrý. Tak. Ty, co kdo zkoušel jako tohle? No počkejte. Toto ještě nebude Tomatyho. Toto ještě není ta stavba. Nevadí. Ale. Kamo, teď tam není žádný pattern, ale... Ale počkejte, já si potřebuju tej... Chci hrozně něco zkusit, jak to bude vypadat, jo. Tak a teď Blaze. Já si tady jenom něco otestuju, mě zajímá, jak to bude vypadat. To bych tam dal možná radši ten... Takhle by to mohlo vypadat dobře jako osvětlení. Tohle by jako mohlo projít. Jako pokud bude chtít, tak se tam klidně může dát... Ne, to vypadá hrozně. To bych dal klidně takhle.
Jestli to bych normálně udělal strop chat. Proč se to jakoby nenapojuje? Napojuje. Takhle to vypadá docela v pohodě, kdyby se tohle dalo na strop. Já nevím ale, jak to bude ladit s tou barvou. Nevím, jak to bude ladit s tou oranžovou. Ale tohle není tak špatný. Tak, takhle tam má nějak ty stěny, jo. Tak co by se dalo dávat čet ještě na ty stěny, jakoby? Jak se řekne ta plachta? Tohle bude hrozná bouračka. On tam chtěl totiž něco jako kobru prostě. Ty vole, to z tohohle kobru neuděláme, ty vole.
Jak se tomu nadává? Ta polička do piči. Jak se jmenují takový ty dřevěný poličky? Shells, vole. Čum na to, kobra jak svině, čet. Kobra jak svině, hele. Proč tam nejde to oko? No vidíš, jde. Hele, kobra jak svině, čet. Že to je jasná kobra, ne? To je bouračka. To je bouračka, chat. To je dobrá kobra, počkej. Do píči, to jsem nechtěl. Tak, ale teď to sledujte, chat. Já jsem to úplně vymyslel totiž, ale. Takhle, hele. Takhle. Teď sleduj, to bude kobrák jak svině. No a sleduj. Hele. Ale. No a máš kobru, že jo? A máš kobru, že jo? Nazdar. Vystaráno, vole. No, vystaráno. Kobra jak svině, že jo? Kobra jak svině, čet. Tak, a teď počkejte ještě. No a teď sledujte tu bouračku teprv. Píči, ono to nejde pověsit jako vzhůru nohama. To mi ani neříkejte, ty vole. Jde? No tak co ti je? Čom, počkej. Tak, a ta kobra se narodila s jedním zubem. Tohle by to prodloužit krk a tak to by se udělalo pak takhle, že jo, jenom prostě. A máš hotovo. To je kobra jak svině, hoši. Že to je kobra jak svině. No, to je jasná kobra tohle. To nepoznáte.